На так! Běž dovnitř. Rumunský sci-fi horor, proč ne? Simone, co se tady děje? Náš soused má psa. Hodně jste pokročil. To si jeden programátor takhle sedí doma a jeho idylu soužití s počítačem narušují jenom prázdné balíčky, které přicházejí každý den. Ale jsou opravdu prázdné, jak to na první pohled vypadá. Virus 1.0. Uvidíte na hororfilmu.